A qué estaré? Náročnější na stříhání, tak ono to musí tak nejvíc kritická čas. A potom, až to hledá ten systém mezeru, kam se kytace ještě vyjde do rozvoje. No já taky nevím, že jo. Taký rozhodnutí, jako by to první stříhání, protože když člověk prostě řekl, že jsme mašinkou záda, tak už prostě ty kluky tam mají z něj rozdíl. Jasně, jo, jako to si myslím, že není problém, že se dovolíte.